Čtvrťáčkové, ahoj. Dneska si povíme něco o dalším živočichovi, který žije v našich lesích, patří do čeledi plazů a jedná se o zmiji obecnou. V minulé hodině jsme si povídali o mravenci a dneska si povíme o zmiji. Pustíš si, tohleto si prohlédneš, to, co ti řeknu, až budeš mít doposlechnuto, tak si opíšeš to, co vidíš na obrazovce. V učebnici na stránce 25 si můžeš prohlédnout zmiji a pak si pustíš film, který máš na stránce. Tak, zmije obecná je jediný jedovatý had, který u nás žije. Rozeznáš ji od jiného hada podle klikaté čáry na hřbetě. Na obrázku si můžeš prohlédnout a na videu, které ti potom si pustíš také. Živí se drobnými savci, čili žere myši, loví myši, ptáky, obojživelníky, hmyzem. Naopak stává se potravou pro ježky, pro divoká prasata, pro čápy a pro dravé ptáky. A pamatujeme si o zmiji, že je to nejjedovatější živočich, který u nás žije. Takže stránka 25, tohle celé si opíšeš do sešitu, to, co tady vidíš, můžeš si to zastavit a prohlédni si film. Čau, čau.